vítejte u dalšího dílu a tentokrát si ukážeme něco z Minecraftu a začneme teďka asi to, co jsem chtěl. Je to úplně primitivní, úplně, pokud už máte jako vlastně YouTube účet, co budete mít tady, jo, tady, jak mám to tam tak tam. A tady, k zpravit kasu, máte nahrát. Jo, to je vlastně, teďka tady tohle video, zatím tady toto bude, jak vlastně nahrát video na YouTube, jo, jak je třeba tady tato, to je třeba totok, a takový prostě ty video, vidíte, ne? Máte nahrát. A takhle se vám to bude chvilku načítat, jo, a máte to takto. Teď si dáte, jo, nic takového. Mačknete, šlo by taková kolonka a dáte si, jo, třeba pojedete dolů, jo, úplně dolů, jo, a dáte si tam nějaký video, který chcete, jo, ten už tam mám. Nevím, třeba zkusme rozesmát. Jo, na to kliknete, když se vám to objeví, dáte otevřít, tady se vám to objeví takto. Jo, a tady, vlastně, to můžete vynechat, dáte otevřít, strno, se vám tady objeví, ty video se bude chvilku načítat, potom už se vám to vlastně načíte. Tak, to bude teďka tady, k tomu všechno, tohle je hra, Shake, to je udělat. A tady už máme Minecraft. Aha. Moc se omlouvám, ale strašně moc. Já teďka Minecraft nahrát nemůžu. Protože malá věc. No, to je jedno. To vás to vůbec zajímá. Takže Minecraft hrát nebudem. Tak asi budeme hrát Shakes. To tak vidím, tak asi ano. Sudá, to jsem já. Musíme se takové trošku vylepšit. Jo. Tak, půjdeme do zbrojny, já si to... Tak. To je včera úplně. Inteligence, štěstí. To se dá. Ale počkám. 26 minut. Tady víte, co je? No, každopádně. Tohle bude moje první video ke hře Švýcarů Fidget. Takže tam už mám 29. Podíváme se, co tu máme, takže jo, máme tady, budu to číst, to je první věc podzemí, druhá věc podzemí, druhá půlka, pro ty, co Shakes už vlastně jako kdyby znají, tak jako na to video můžete podívat. Dneska budeme zkoušet tyto věci. A teďka budeme zkoušet porazit podzemí. Smrad, počkat. Já to udělám takto. Ohavného gremlina. A zkusíme se pokusit, no to si nedáme.
o level 30 to asi nepůjde. Menší. Dobro, jestli 12, to je málo. Jsme se mohli vzít pivo barveno. Třeba malo houbiček. Nic. Tak asi chvilku počkáme. To ještě nechci. Radek Kobra. By mě taky dost zajímalo, kdo to je. Dokončil dostatek. Jo, to je náš trh. Jo. Wolfíček a pomocníci. To je dobré, tak mi se teda jako dosti líbí. A počkejte, co zkusím. Tak nic. Aha. Tak nic. Tak, smrtiel. Nevím, ale asi už to ukončíme. Ano. Jde? Já potom vám něco řeknu. Tohle si můžete koupit. Tady tento. Mocný mák, před kterými všichni utíkají. Jsem první na světě 7, kdo si koupil zlatý profil. Kupuje se v záloze volby, ale musíš mít 1000 zub. Je to. Dej v týmě slavy první místo. Normálně je množství. Počkej, já jsem. To je 14, no, takže o 3 na to množství. Mně se líbí jeho věci, takže... No asi už to ukončím. Tak já se s vámi loučím. Pa, pa.